bdící a čekající. Dětský vesmír, vynořující se z temnoty, to ty patříš druhým, ne já. Můj domov je někde jinde, za oblohou, kde světlo opiluje křehké hranice a vytváří klas. V tichu pouštního dna má schránka setrvává v bledém soumraku vyprahlé zahrady. Co mě drží u této pustiny, když ostatní se dožadují stínů a brání se životodárným vodám? Kde zrající magnet nás drží ve slepotě? Daleko odsud, rozdmíchávající přítomnost bezčasého světa, lovíce vzpomínky na zářící lásku, bezkřídlé bytosti, ladící svá srdce podle klíče ticha. Tam čekám. Sám. Ach, rajský břehu, dej mi srdce, které budu moci mít. Dej mi lampu, která zpívá za noci. Dej mi křídla, abych se mohl drát proti větru. Dej mi ten úsměv, kterým převedu život do světla. Čas vymazává lidský okamžik. Nikdo nedojde osvobození, dokud krása hoří na zuhelnatělý popel. Příliš křehká, než aby přetrvala. Příliš utajená, než aby mohla být zavolána. Znovu jasně vidím minulé životy, zhrublé vládou času. Mé světlo znovu získá křídla a jeho věčně zelené kořeny znovu obejmou uzdravenou zemi. A tento maličký fragment, neviditelně rotující v tichu mezi obřími tělesy, rozmotá moji duši a pomůže mi najít to jediné srdce, bdící a čekající.